Ahoj, vítám tě na Standa Show. Koho budeš volit? Budu volit Lidovce. Proč? Protože jsem se rozhodoval mezi Pirátama a Lidovcem a vybral jsem Lidovce, protože ty potřebují podpořit víc než Piráti, který to mají tak nějak jistější. A v čem Lidovci jsou pro tebe strana, která si zaslouží tvůj hlas? No já se rozhoduju hodně podle těch lidí, takže mě baví Bělobrádek jako člověk, jeho styl humoru a tak. A co Čunek? Líbí se mi i vlastně ten, tak nějak ten program, co jedou, ale o to zas tak úplně nejde. A líbí se mi ten jejich styl politiky, takový ten slizkej, lidoveckej, ale já zatím vidím prostě ten pragmatismus a ty kompromisy, které v té politice jsou potřeba, protože... Počkej, jakoby... slizkej, lidoveckej, to mi rozeber, to mě zajímá. Zdar, tady Storyda, vítám u čtvrtečního videa. Je čtvrtek? Asi jo, já jak jsem byl včera rozlítaný, tak jsem zmatený. Je čtvrtek. Dneska je to kartol politický, protože mám víc témat, který chci říct, a protože se zas asi rozkecám trochu, tak musím přejít rovnou k věci. Jenom co řeknu na úvod, dneska je první volební den, zítra druhý, já dovolím teda až zítra. A připojím se k výzvě ostatních pár youtuberů, abyste šli všichni volit. Kdo na mě koukáte, je vám 18 a více, tak opravdu si těch 20 minut vyšetřete, pokud teda žijete ve svým trvalém bydlišti a neřešili jste volební průkaz a takové věci. A opravdu běžte volit, protože to je důležitý. A každý hlas se počítá, protože kdyby si každý řekl, že se ten hlas nepočítá, tak to je úplně k ničemu samozřejmě. A už jen tím, že jdete volit a někdo to ví o vás a vy o tom někomu říkáte, tak rozšiřujete to volební podvědomí okolo, jo? Že nejde jen o ten hlas, ale o celý ten proces akt, že nad tím přemýšlíte a to utváří to vaše občanské sebevědomí a vědomí. Takže tak, běžte volit. Tak jdem na ty témata. První bude reflexe včerejší Standa Show, kde jsem vystupoval jako obhájce lidovců. V druhé části se podíváme na nějaké zajímavé věci z lidoveckého programu, protože málo kdo ho asi studoval, ani Pavel je neměl na streamu, to je trochu škoda. A tam jsou dost takové zajímavé věci, které by možná od nich nikdo nečekal, nebo já nějaký vypíchnu. A v třetí části se ještě podíváme na Pavla Fischera, kandidáta na prezidenta, o kterém už jsem mluvil, ale teď mám něco k němu novýho a občas ho budu chtít zmiňovat, abych ho trošku mohl propagovat. Tak, takže jdem na to. Tak, tady vítám všechny nové sledovače, které jsem získal díky včerejšímu vystoupení na Standa Show. Já jsem byl sice tak jako nervózní a tak jsem se tam sice snažil jako propagovat svůj kanál, zmiňovat, že točím videa, ale on to pak Standa zabil tím, že přímo řekl, že jsem jako youtuber a tak. A díky tomu mě přiskočilo asi kolik? Nějakých 20 dalších lidí. Takže vás tady všechny vítám a vzhledem k tomu, že to bylo k tomu tématu lidoveckému a tak, tak doufám, že jste diváci na podobných vibracích jako já, když to řeknu takhle ezotericky. A bude se vám tady u mě líbit. Netočím jenom politiku, ale relativně často, ale to si můžete podívat na další videa, já o tom melu vždycky, když přijde někdo novej. Tak se podívejte na moje další videa, od začátku jsem točil docela jakoby kvalitní témata, jo, ne úplně technicky kvalitní, jako zvuk a tak, ale určitě stojí za to se podívat i na starší videa. No ale je to teda díky tomu streamu Standy Show, ten dělal včera super volební debatu na streamu, kde si sehnal voliče všech stran relevantní, co se mu nakonec podařilo, respekt, aby mu tam po Skypeu něco řekli, on byl na ně dobře připravený. Ten stream byl fakt super, myslím si, že to byl parádní nápad, vyšlo to suprově, ty lidi, co tam všichni byli, tak byli dobrý. Mě nejvíc jako zaujal volič SPD, který byl, když jsem si říkal, tyhle to je herec nebo tak, ale byl fakt jako věrohodný a je to tak, jako, jak jsem říkal, ať jdete volit, tak volte klidně i toho Tomiho, když vám sedí, důležitější je jít volit, no. A bylo to super a bylo to tak dobrý, že dokonce i můj brácha, který jako YouTube neřeší, tak hodinu na to koukal a ještě pak koukal zpátky, aby se podíval na mě, co tam říkám, a dokonce tam i chatoval, říkal, že naposled četoval někdy v 95. to ještě na eChatu a tak. Takže dobrý jo, takže až takhle to bylo motivující, takže super. Ten můj proslov tam byl jako docela dobrý, já jsem si to nahrával u toho, abych si to mohl pak podívat, protože já jsem takovýhle narcis a přečíst si, co jste psali v chatu. Nebo co psali lidi v chatu. A jakoby dobrý, no jo. Já nejsem zas takový úplně, já nevím. Když si to nepřipravím, tak zas nemluvím tak dobře souvisle. To třeba, když Mára tam obhajoval Svobodný,
Veď Máro, tak ten podle mě mluvil mnohem líp, jako by plynulejc a souvislejc a tak, a já jsem to tak jako lovil, ale jako řekl jsem, co jsem chtěl říct a tak, takže dobrý. A mám na závěr jedinou výtku, Standovi dám, že on jak vede ten Skype rozhovor, vy, kdo jste s ním dovolali, tak to nevíte, tak on na ten Skype používá kameru, která je někde mají takhle nad hlavou, takže vlastně on nekouká do té kamery, když s váma mluví. A je to jako, jakoby divný, no. Tak samozřejmě, že to ten rozhovor zas tak neovlivní a ten, kdo je rozhovorován, by se tomu mohl a měl přizpůsobit a není to zas tak hrozný. Ale když si představím, že tam měl někoho třeba hodinu, dvě nějaký politiky, s kterýma to takhle řešil a oni celou dobu mu koukali takhle na hlavu, tak to je divný, Stando, pořeš to. Tak jo, tak to by byla reflexe Stando Show a přejdeme na další téma na ty lidovce. Já jsem ve včerejším videu teda vyjevil, že budu volit lidovce. A jsem to pak říkal teda u toho Standy. A jedna z věcí je, a to já jsem na to koukal až ke konci, je ten jejich volební program. Já jsem spíš četl tu Bělobrádkovou knížku a jako viděl jsem nějaký teze, co mají. Ale takhle jsem se podrobněji podíval na ten program, abych byl nějak trochu třeba připravený. A fakt je tam připravili nějaký jednotlivý body, ale na ten program link máte v popisku, se ještě tak podívejte, protože je psaný i bodově, což je super. Jako z nějaký souvislý texty, to je jakoby takový hezký, že to je takový čtení, ale lepší je to v těch bodech, protože prostě strukturovaný texty, které jsou takhle jakoby nasáklý faktickýma informacema, tak je dobrý mít takhle v odrážkách, líp se to čte, takže super. A je to teda dlouhý, no, ale když tomu dáte čas. A já vypíchnu nějaký zajímavé věci, než přejdu tady tohle cápka, který mě osobně tam zaujali. Já jsem si říkal, jako jestli sem dát věci, které by vás třeba přesvědčily, ale prostě dám věci, které zaujaly mě, a když tak si tam mrkněte sami. Je to postupně, oni tam mají ty jednotlivé sekce, takže to je z těch různých jako odvětví, ale to nebudu nějak rozmazávat, prostě to pochopíte z těch jednotlivých bodů. Co mě zaujalo první, že chtějí prosadit co nejrychlejší čerpání fondů z Evropské unie, což je taková jako floskule, s tím, že sníží jako byrokratický pravidla a tak. Takže to je určitě přínosný a určitě je to potřeba, když už v té Evropské unii jsme a jsme takový lemplové v tom čerpání těch fondů, tak je potřeba to zlepšit. Ale k tomu se bude vážat jeden bod, který řeknu pak v zápětí, abyste se měli na co těšit a tím to spojím, jo? Jdem dál mezi tím. Co mě překvapilo, že podporují soukromé školy jako alternativy, ale i alternativní školky, jo? Třeba lesní školky a tak, že chtějí podporovat. Na konzervativní stranu, jako dobrý, to je to, jak jsem přesně jel do ODSky a do Klauze mladšího, který je konzervativní v tom školství, a ty soukromé školy by určitě rušil a tak. Tak tohle je jakoby respektuju těch lidovců a to se mi líbí a to je super, takže další důvod, proč je prostě já chci volit, že? A zapojení odborníků do školství, to, že chybějí učitelé, tak řeší tak, že budou jakoby z různých oborů odborníci jakoby moc tam učit, což se tak nějak dělávalo, dělá, ale teď je to určitě podvázaný tím, že musí mít nějaký pedagogický minimum, takže aby se zlepšilo vlastně tato možnost těch odborníků učit, aby prostě ty fakulty pedagogický poskytovaly nějaký takovýhle kurzy, který by jim dali prostě jakoby právo takhle učit v těch školách. Pak tam zajímavý je podpora jakoby jazykového vzdělání u dětí a tak, tím způsobem, že v televizi, aby byly hodně cizojazyční pořady a původní znění s titulkama. To je dobrý, jakoby, tohle se dá do volebního programu, ty vole, jako to tam nikdo asi nemá, takovýhle věci. Nevím, jak to, no tak, nevím, jak tohle se dá úplně prosadit, ale jakoby líbí se mi to. Pak další věc, to už skáčeme k nějaký obraně, to je to, co je asi povinná výbava teďka každýho, takový ty 2% HDP na obranu, kvůli NATO. Tak to oni tam mají taky, do roku 2024, ale když jsem četl třeba tu Bělobrádkovou knížku nebo nějaký další rozhovory, tak to zmiňoval vždycky jako dost důležitou věc, jo? Že fakt na to jako dbaj. Mají tam i nějaký bod, ten jsem si nenapsal, že chtějí nějak jakoby pětiletý plánování těchto výdajů, aby se dalo líp čerpat, aby se dalo líp investovat do té armády. Ale pak kromě těch 2%, tam mají ještě asi 3 body o NATO, že chtějí, aby jsme byli v nějakých joint forces nějaký, aby jsme do Pobaltí šli, jo, asi 3 body v NATO, jo, takže to je úplně černý alternativ na komunisty, že jo, a na všechny, co jsou proti NATO. Takže jakoby ty lidovci jsou hodně pro EU a hodně pro NATO, to je, mně osobně se to líbí. Jo, ten, prostě k tomu západu taky se kloním. Další bodík. Jo, tak teď jsme u té paraboly, jak jsem říkal, že chtějí zlepšit to čerpání těch fondů. Tak oni chtějí zrušit Ministerstvo pro místní rozvoj, který teď řeší jakoby taky, že jo, velkou část prostě těch fondů.
Takže to by asi znamenalo, že by se, a ono se už o tom mluvilo, no, že by se ta agenda těch fondů přesunula na jednotlivý ministerstva, který řeší ještě program na dopravu, řeší ministerstvo dopravy. Místo ministerstva pro místní rozvoj chtějí zavést ministerstvo pro vědu a informatiku. Což ministerstvo informatiky už jsme měli, že jo, pak bylo zrušený. Hele, ale za mě jo, protože ta informatika, jakoby ten e-government a tyhle ty věci, to prostě je potřeba. A když by to řešilo nějaké ministerstvo, proč ne? A ještě ministerstvo pro vědu, jakože to bude. Já si myslím, že to smysl má. Já vůbec si nedokážu představit, co by přesně tam to ministerstvo řešilo, jo. Jako, to bych chtěl jako vidět nějaký detaily, ale jako myšlenka mě to přijde super, protože to právě klade důraz na ty dvě důležité témata. Jako kromě školství i výzkum prostě, aby jsme nebyli ta montovna, jak se říká, a ta informatika proč ne, protože prostě tyhle ty informatické projekty minimálně další 4-8 let jsou fakt jakoby potřeba. Uvidíme, co na to řeknou třeba Piráti, když budou vlastně mluvně. Další takováhle IT věc je, že chtějí podpořit co největší sdílení a jakoby digitalizaci kulturních a historických věcí, aby se to co nejvíc dalo sdílet. Jo, takže ještě, ono už se digitalizují nějaké věci, ale ještě to posílit. A i zlepšit autorský právo, aby tohleto sdílení na síti a tak, aby prostě bylo lepší a jakoby pohodlnější, jo, aby to frčelo. Jo, takže když se mě někdo díval tam prostě na tom streamu, jako co mají společného programy Pirátů a KDU ČSL, tak tady to máte. Stejně jako další věc, že chtějí prosadit zásadní zlevnění jako datových tarifů, což nevím, jak zase chtějí udělat. To jsme teďka viděli na vlastní oči, jak se to snažilo se zdražit a musel být tlak spíš veřejný a přes Český telekomunikační úřad. A že chtějí i ten rychlý internet do každé vesnice. Jo, to už taky byl projekt, že jo, internet, který by měl tak hovacky nastavené podmínky, že to prostě na to nikdo nedošák, že jo, protože ty firmy do toho nešly, protože se báli, že prostě pak ten projekt jim nevyjde a oni nedostanou ty dotace a prodělají na tom kalhoty. Takže to je dobrá myšlenka, ale musí se to prostě dobře připravit. Jo, kostky, jo, jinak. Proto to tak učí. Další věc, chtějí prosadit rozvoj chytrých sítí, elektromobility, jo, schraňování energie v bateriích elektroaut, fotovoltaika, pasivní domy a tak. Takže jdou touhletou, jako konzervativní strana, jdou jakoby touhletou cestou týhle moderních technologií, jo. To mě to přijde docela zajímavý až fascinující. Takže to je další bod. Pak tam bylo právo spravedlnost a tam se mi líbila jedna věc, že chtějí zavést právní systém a poradenství online pro veřejnost, tak o tom se mluvilo hodně taky i v souvislosti s exekucema a tak, že prostě to právo je zmatený a že se lidi nemají na koho obrátit a musí si platit drahý právníky. Tak aby něco takového bylo zadarmo, online a spravovaný státem. To je super myšlenka, ale jsem docela skeptický, aby to fungovalo dobře, jo, prostě z hlediska návrhu nějaký prostě aplikace webový, že jo, to je zase můj job. Protože třeba zákony pro lidi.cz je stránka, kde teďka už jsou všechny zákony velmi dobře zpracovaný. Tohle by musel být nějaký fakt právní poradenství, kde by fakt seděli nějaký lidi a lidi by jako nějaký právníci a ty lidi by jim stali dotazy a oni by nějak odpovídali. Jo, nějak takhle dynamicky by to muselo být. Kdyby to měly být jen čistý texty, tak to fungovat prostě nebude. Ale ta otázka, to stejně jakoby kdo ví, jestli vůbec budou ve vládě, to je prostě program jenom. Poslední věc, jednotný ID pro občany, nějaká elektronická občanka, jako v Estonsku, to přímo měli na Facebooku kampaň, kde byl obrádek s tou rozbitou pusou, ukazuje tu občanku s čipem estonskou a taky, aby občani mohli elektronicky komunikovat s úřadama. Jo, vy si už teď můžete pořídit na tou stránku, ale platíte za to prachy, když ji používáte. Ale aby to bylo prostě takhle jednodušší, no. To tam byl nějaký bod sjednocení všech registrů dohromady a tak. A zjednodušení, aby se byrokracie zjednodušila. No těch bodů tam je mraky, jo, to už jsem se ani nepsal. A určitě to stojí za to zaprojednutí. Jestli ještě třeba váháte a ty lidovci nějak vás zaujali, tak se určitě podívejte na ten program a myslím si, že to jako fakt není špatný. Jo. Jo, ale samozřejmě mají tam i ty konzervativní postoje. Tak. No, už se to natahuje, tak přejdeme na třetí bod. Mně se tak jakoby z dvou cest připomněl totiž Pavel Fischer, ten kandidát na prezidenta, o kterým už jsem točil, protože v tom chatu na Standa Show tam někdo psal, že se má Standa ptát těch lidí, koho budou volit za prezidenta. A já jsem tam napsal tomu týpkovi, že teda bych volil Pavla Fischera. A ten týp jak mě pobavil, onže Fischer ten nekandiduje přece už. A já mu říkám, ty asi myslíš toho Fischera statistika, tohle je jiný Fischer. A on, tak to je outsider.
A já říkám, no tak outsider je, protože kandidaturu vyhrál před týdnem, že jo, tak jako ještě si to musí asi nějak rozjet. A on, že teda, jako, že toho jako volit, nemůžu koho budu volit, já říkám v prvním kole můžu volit koho chci, a on, že koho v druhém kole, tak jsem říkal, kohokoliv jedné Zemana. A on, že tam bude určitě Drahoš, protože to je jasný podle kurzu sázkových kanceláří. A proto je i ten Fischer outsider podle kurzu sázkových kanceláří. Tak já si říkám, typu ty jako by věříš, že oni jako věštějí nějak budoucnost? Ne. Ty přesně dělají ty kurzy podle toho aktuálního dění, že jo. Takže za 3 měsíce, až se ty volby budou dělat, nebo kdy. Tak prostě ta situace může být úplně odlišná. No a druhá věc, když se mě připomněl, je to, že si na Facebooku založil už jakoby stránku veřejnou, takže máte link v popisku. Takže pokud to chcete sledovat, už to má asi 1000 followerů. Tak můžete, a co tam bylo dobrý, že tam bylo nalikovaný rozhovor s manželkou jeho. Na Seznamu byla. A já jsem ho ještě úplně nedokoukal, ale jakoby pěkný rozhovor. A je to fakt jakoby poticha, když vidím jeho, který je prostě jakoby chytrý chlap prostě a fakt takový slušný a zkušený a tak. A i ta jeho žena je prostě taková zajímavá prostě ženská, jo. Jako nic proti Zemanovi a ty jeho manželce, ale já nevím, to je prostě úplně jiný level, jo. A je vidět, že i tyhle ty Fischerovi, že mají spolu jakoby fakt dobrý vztah, jo. Takže to je určitě dobrý a poučný. Takže se případně podívejte i na ten rozhovor, i na tu stránku. Tak to bylo třetí krátký téma. A ukončím to zase komentářem. Zase tady cituju Pepu Zdepa a jeho komentář tam u toho mýho včerejšího videa, kde psal, že další, co bude čumět jako péro z gauče, nebo tak, jo. Protože se tam řešilo, jakože ano, komunisti a Okamura, že to je shit, jo, a tak. Takže on asi volí jako jednu z těch tří stran. A že budeme čumět jako péro z gauče. A já jsem mu tam psal jako tyhle, jako co čumět, jako co se stane tak šokujícího, že budeme jako všichni čumět. Jako oni si lidi myslejí, že tím, že zvolejí toho Okamuru, že prostě jako se změní celý svět, nebo co. Naopak to bude velmi dost stejný jako doteď. To spíš je zásadnější ta role toho Babiše, že jo. Ale který taky bude prostě ten natvrdo pozná, jak to je s těma volbama, protože málo kdo s ním bude chtít jít do té koalice, uvidíme ty lidovci. A jako bude těžký pro něj sestavit vládu s důvěrou, že jo? Prezident ho podpoří, ale to je tak jako všechno. Takže jakoby, čumět budou všichni ty, co si myslí, že Okamura zachrání a on je zase vypakuje jako s Úsvitem. Jako nevěřím, ani zamák nevěřím tomu, že fakt reálně tam Okamura začne prosazovat něco, co tak jakoby říkal, že bude prosazovat. Bude jen kecat, zjistí, že na něj všichni kašlou, neposlouchají ho a prostě se na to zase vykašle, jo, protože ztratí pozornost. Tak jo, to by bylo všechno k dnešnímu kartolku, dejte like, pokud se vám to líbilo. Hoďte komentáře k těm jednotlivým tématům, pokud vás něco zaujímalo. Běžte volit a taky mě sledujte na Facebooku, když už tam budete lajkovat toho Pavla Fischera. A uvidíme se u dalšího videa. Jo, a ještě připomínám, zítra Standa chce dělat jakoby povolební stream, něco jak dělá ČT24, to volební studio, tak Standa chce dělat to samý. A to si říkám, tohle je dobrý, to možná budu spíš koukat na něj. A ne na ČT24, ale já si spíš pustím oboje, když bude čas. Protože stejně oni furt točí dokola ty stejné informace, že se to dá sledovat. Jakoby, že tam se neděje nic akčního. Takže určitě budu sledovat a jsem moc zvědavej, jak konkrétně to přesně dopadne. A hlavně, jak to dopadne na kolem těch 5%. To bude fakt zajímavý, no. Tak jo, takže to už je fakt všechno a mějte se a uvidíme se. Čau.